Nech je kopat normálně na bránu, ahoj chlapi. Čau. Nech je kopat na bránu. Ale víš, kolik stojí kilo semene? A to je úplně jedno, rozumíš? Ty chlapi si to tady musí vomakat, to je výhoda domácího prostředí, každý drn musí znát. Když budou kopat na tréninkovou bránu někde tamhle, tak to je jako... Onanovat? No třeba, to je jako onanovat, rozumíš? Onanováním se taky píchat nenaučíš.